Čauky lidi, já vás tu vítám u dalšího videa. Dnes budeme natáčet komiks Jirky Krále, ale předtím vás ještě chce někdo pozdravit. A je to kdo? Přece náš kamarád Pontík. No a mám druhý díl, předplatil jsem si, tak po tom, co jsem si koupil druhý díl, tak jsem si předplatil komiks Jirky Krále a koukneme se dovnitř. Tohle podpis, znak, tak. Ahoj, tady Jirka, něco k tomu komiksu. No a už vám začíná první kapitola. No takhle to tady vypadá. To jsou tam hezké obrázky. To je furt jedna kapitola, pak začíná takhle další kapitola. Pak tady máte 10 věcí, které o mě možná nevíte. A kvíz o youtuberech, tam máte správné odpovědi. Jsou rozmazané teď. Hodně rozmazané takhle. A pak Jirkovo vyhodnocení kvízu. Tady máte 7 rozměrů dílů o malovánku. Se ho můžete najít. Pak tady máte v příštím čísle, co bude. Tohle je pro této video vše. Loučím se s vámi i já, Mr. Fogel TV a Čuník Punťa. Ahoj.